Sony Xperia 1 Mark 2 má opravdu hodně nej. Je to nejvybavenější, nejžádanější a zároveň i nejdražší Xperia vůbec. Je to telefon za 32 990 korun, čili za nějakých 1220 euro. Sony prostě nechtěl letos nic nechat náhodě, takže vzal to nejlepší, nacpal to do jednoho telefonu, vyšrouboval cenu do vesmíru a hle, je tady skvělý telefon. Co je na téhletý Xperia ale tak super, co všichni na ní mají a vyplatí se vůbec investovat tolik peněz do telefonu od Sony, tak právě na tyhle otázky vám odpovím v dnešním videu. Navzdory vysoké ceně se první várka nových Xperii vyprodala prakticky ihned a já jsem si tak na svůj testovací kus musel počkat vlastně o 14 dní déle. Od té doby jsem telefon téměř 3 týdny aktivně používal. Za tu dobu jsem s tímhletím telefonem nafotil asi tak 500 fotek, natočil asi 20 videí, hrál jsem na něm jako divej, koukal jsem na Netflix a na YouTube, poslouchal jsem hudbu a dokonce mi tenhle telefon stačil i rovnou 3krát spadnout. 2krát na zem a jednou do vody, takže rozhodně by se dalo říct, že jsem Xperia 1 Mark 2 vůbec nešetřil. Důležitější ale je, že mě tenhle telefon ani jednou nezradil, ani jednou mě nenechal na holičkách, což se možná teďka zdá jako normální věc za tyhle ty peníze, ale minulý rok to u té Xperia 1 neplatilo. Tentokrát ale ten telefon vždycky přinesl to, co jsem od něj potřeboval. Takže na ty fotky a videa tady mám trojitý foťák s promakanou fotoapkou, k tomu se pak dostanu. Na filmy a seriály je tady pak připraven 4K OLED display. Na ty hry je tady pak výkonný procesor Snapdragon 865 a 8 GB ramka. No a na hudbu, na tu tady mám stereo repráky a dokonce tady nechybí ani otvor pro jacka. No a na ty pády a plavby, proto je tady připravená sklokovová konstrukce, ještě k tomu se zvýšeným stupněm krytí IP68, takže právě ten telefon přežije i nějakou tu potopu nebo prach. Tohle všechno je solidní základ, který dneska najdeme u každé vlajkové lodě, u každého telefonu na 20 000 korun. Každopádně ta Xperia, ta se od ostatních liší tím, že má prostě svoji osobnost, má svůj vlastní design. Takže vlastně i tentokrát přichází Xperia s takovým tím svým charakteristickým protáhlým tělem, díky kterému je hned na první pohled poznat, že to je Xperia a hlavně díky kterému ten telefon padne do ruky opravdu jako ulitej, až jsem měl pocit, že je ten telefon ušitej na míru přímo mý ruce. Přirovnal bych to asi k tomu, jako když si Harryho u Ollivandra vybrala hůlka, tak přesně takový pocit jsem měl hned z prvního držení tohoto telefonu. Prostě jo, krásně si to sedlo a při držení toho telefonu cítíš opravdovou jistotu. Už jenom v tomhle ohledu by se dalo říct, že Sony spíš míří na nějakou praktičnost, než na to, aby se držel nějakých trendy hitů, který mají ostatní. Sony prostě nepotřebuje kopírovat a vlastně i nadále si zachovává i to svoje typické osazení rámečku, takže kromě regulátorů hlasitosti je tady hardwareová spoušť foťáků, která je super a zároveň je tady třeba ten šuplíček na simky a na microSD karty, který si otevřeme pouze prstem. Nemusíme tak zbytečně vždycky hledat jehličku. Na pravý hraně zároveň nechybí ani hybridní čtečka otisků prstů / power button. Ta čtečka jako taková je krásně rychlá a spolehlivá, ale pokud mám být upřímný, tak na můj vkus je možná až moc hluboko zapuštěná právě do toho rámečku, takže jsem tam nezareaguje na první dobrou. Každopádně ta čtečka je krásně pod palcem, je hezky při ruce a opět vlastně výrobce dává najevo, že není pro ně potřeba spát tu čtečku do displeje, jako to dělají ostatní. Není potřeba mít tady vyšší obnovovací frekvenci. Prostě Sony si jede to svoje. Takže i v tomhle případě máme tady i tentokrát ten 4K OLED display o velikosti 6,5 palce a poměrem stran 21:9. 8 megapixelová selfie kamerka, ta je v malém čele nahoře, na výřezy a na průstřely se tady nepřekvapivě prostě nehrálo. Podle mě je tady tohleto asi nejfilmovější display vůbec, který jsem kdy viděl. Pokud na telefonu pravidelně sledujete YouTube a Netflix, tak asi nic lepšího dneska nenajdete. V tomhletom ohledu je to prostě ideálka, ten panel má krásné barvy, skvělý poměr detailů a právě ideální poměr stran. Jeho protáhlo zároveň můžeme využít i na nějaký multitasking, protože můžeme pracovat rovnou ve dvou oknech. Proto je tady přímo připravená i funkce, ve které si můžeme ty dvě apky nad sebou otevřít a různě si je mezi sebou přehazovat. Tu možnost multitaskingu chválím, je to příjemná funkce, ale pokud mám mluvit za sebe, tak já když vidím poměr stran 21:9, tak je to pro mě spíš důvod právě proto, abych koukal na Netflix, nebo na to HBO Go, nebo na YouTube, prostě abych si užíval ty filmy a seriály. Jako fanoušek filmu mám jedinou výtku k tomu displeji a to je maximální jas, který mohl být ještě o něco vyšší, ale pokud mám mluvit za hráče, tak upřímně pro ty ten displej možná není to pravý ořechový. Těm je totiž poměr stran 21:9 a nějaký 4K úplně jedno. Těm by naopak stačilo třeba jenom Full HD plus rozlišení a hlavně 90 nebo 120 Hz obnovací frekvence. Rozhodně teda pochopím argument, když někomu bude vadit, že tady právě není vyšší obnovací frekvence, ale právě tím podle mě chtěl i výrobce dát trošku tak najevo, že tenhle telefon není herní, že není pro každýho, že to je právě jenom pro určitý typ lidí. Každopádně to neznamená, že bychom si na tomhletom stroji nemohli zapařit. Právě naopak, ten 8jádrový Snapdragon 865 má výkonu víc než dost, 8 GB RAM taky je super, takže prakticky jakoukoliv sebenáročnější hru na tomhletom telefonu bez problému rozjedete. Ať už je to Call of Duty nebo Asphalt 9, anebo to jste věděli, že si můžete stáhnout teďka v Android Store Mario Kart. Já když jsem to zjistil, tak jsem to pařil furt. Vím, že to není zrovna nejnáročnější hra, ale je to návykový. Co se týče úložiště, z 256 GB si tady systém zabírá 20, takže nám zbyde víc než dost na ty hry. A pokud byste nechtěli troškařit, tak si ho právě ještě vždycky můžete rozšířit o paměťovky. Android 10 si tady s vlastní nadstavbou od Sony podle všeho skvěle rozumí, ani v tomhle ohledu jsem nepozoroval nějaký lagy, nějaký záseky, jenom na začátku mi párkrát spadla třeba aplikace, ale pak přišel update a od té doby se neděje už ani tohleto. Ta nadstavba je opravdu minimalistická, je opravdu čistoučká, jsou tady sice nějaký předinstalované apky, ale nejsou tak rušivý, abych se přiznal, a zároveň je super, že při takovém tom prvním spuštění telefonu se vám ještě nabídne možnost si ty předinstalované apky buď zvolit, aby se do toho telefonu natáhly, anebo jednoduše odškrtnout a vy je tam nebudete mít. To jsem přesně udělal i já. K chodu jako takovému asi nic nemám, jenom teda si musím postesknout nad tím designem, protože ty ikony, ty tapety a to rozvržení, to už je, a já to říkám snad u každý recenze na Xperii, už je to prostě zastaralý, líbila by se mi nějaká změna, oni vždycky každý rok to je trošičku omladěj, ale podle mě by to chtělo možná něco radikálnějšího. Zároveň Sony to možná v nějakých případech s tím minimalismem až moc přehnal, protože třeba tady není v tom rychlém nastavení možnosti záznamu obrazovky. Co se týče optimalizace v souvislosti s výdrží baterie, tak v tomhle ohledu by to mohlo být podle mě lepší. A to i přesto, že vlastně od minulého roku si ta baterie výrazně polepšila. Minule to bylo 3300 mAh, teďka je to rovnou 4000, ale ta výdrž je, jak to říct, prostě jenom průměrná. Já jsem prakticky každý večer nabíjel. Rychlo nabíjení tady nechybí samozřejmě, podpora 21 W. Není to málo, ale na druhou stranu opět je to telefon, který stojí přes 30 000 korun, takže by se mi líbilo aspoň třeba 30 nebo 40. Vím, že s ním rozmazleně, ale je to něco, na co jsem třeba zvyklý od těch nejlepších Huaweiů. Tam se opravdu na té baterce nikdy netroškaří a líbilo by se mi to i tady. Tak a teďka se konečně dostávám k tomu foťáku. Musím říct, že minulý rok ta Xperia 1 vůbec nebyla špatná, ale právě foťák tam byl nejslabší článek. Není teda divu, že se výrobce letos na ten foťák hodně zaměřil a taky ho výrazně vylepšil. Nepřekvapivě tak sadil na svatou trojici 12 megapixelových čoček, vedle toho základního objektivu tak nechybí populární širokouhlí, stejně tak jako teleobjektiv s trojnásobným optickým zoomem. Kolem a kolem celkem pěkná sestava, touto ale nekončí, protože ta je ještě doplněná takovými zajímavými fotofunkcemi a videofunkcemi pro pokročilé. Na mysli mám třeba kontinuální ostření na oči, které jakmile se jednou toho oka chytí, tak se ho prostě nepustí. A zároveň je tady nově i burst mod, čili vlastně možnost pořídit až 20 fotek za jednu vteřinu. Je to takový, dalo by se říct, paparazzi mod, když chcete chytit nějaký určitý moment, tak stačí vlastně jenom držet tu spoušť a ten telefon už se postará o zbytek. Docela super věc a ty fotky jsou hezky ostrý, vypadají skvěle. Asi nejkvalitnější fotky nepřekvapivě vykouzlí ten základní objektiv, tam jsou krásný, nepřepálený, ale stále věrný a velice pěkně sytý barvy, zároveň hezký detaily a pěkný dynamický rozsah. A pak když vezmu ten širokouhlý a teleobjektiv, tak tam je to v obou případech už o něco vybledlejší. Sem tam je to třeba takový ploší, a někdy se stane, že se nedoostří, ale to je opravdu jenom zlomek případu. Každopádně ty fotky jsou rozhodně lepší než minulý rok a je tady vidět určitý pokrok. Noční fotky, tam je to na tuhletu kategorii pouze takovej průměr. Když se ten foťák může opřít o hodně světla, tak to ještě vypadá celkem dobře, ale čím méně světla, tím víc je to zašuměný, jsou tam hodně takový ty naoranžovělý opady, třeba nějakých postranních lamp, nedoostřený, takže rozhodně by to mohlo být lepší za tyhle ty peníze, ale myslím si, že to je právě to, na co se Sony zaměří až u příštího modelu. Videa natáčíme až ve 4K, až při 60 fps, opět se mi hodně líbí barvy a pochválit taky musím optickou stabilizaci, která je ještě doplněná tou softwarovou. Ve výsledku je to taková ta pěkná plynulá, skoro jak gimbalová stabilizace. Takže jo, ty videa jsou taky dobrý. Tím to ale nekončí. Pro nějakou větší kontrolu nad fotkami a videí tady nechybí profesionální foto a video apky, který podle mě ocení úplně každý fotograf a kameraman. Já jako takovej fotoamatér tyhle funkce upřímně moc neocením, nenajdu v nich to dobré, nenajdu v nich ten důvod, proč je používat, ale naštěstí máme v redakci Matouše, který tady tyhle ty funkce právě umí využít na maximum, takže vám k tomu řekne něco víc on. Tak jo, já bych začal nejdřív asi tím, že Sony vlastně sjednotilo názvy svých foťáků a svých telefonů. Máme tady teďka už Mark 2, což stejně jako u foťáků mají označený úplně stejně, což mě se osobně líbí, protože my točíme na alfičky od Sony a tím se dostávám vlastně k těm aplikacím Foto Pro a Video Pro, kdy ty aplikace vypadají naprosto stejně, jako je základní meníčko na Sony foťácích, což mě se osobně líbí, protože u toho trávím 24/7. Ta základní aplikace, ta, co by měla být nejjednodušší pro člověka, tak ta je v pohodě, ale chybí mi tam focení do HDR-ka, což je funkce, která by měla být automaticky v této aplikaci zařazená. A právě ji najdete v té profesionální fotoaplikaci, kde by podle mě asi být měla, ale měla by být i v té základní, že jo. Ta videoaplikace naopak mi sedí úplně úžasně, protože je to úplně to samé, jako najdete ve foťáku, máte kontrolu nad vším. Ne, že byste u manuálního režimu jakýkoliv jiný fotoaplikace neměli, ale tady máte příjemný prostředí, který já už prostě osobně znám a hlavně tady jsou různý styly. Jsou tady luty, což znamená, že vy si to video můžete v reálném čase nabarvit, nebo naopak použít lut s nějakým vyšším dynamickým rozsahem a potom si ho dobarvit v počítači. Automatická stabilizace je skvělá, ostření je výtečný a upřímně, kdybych byl začínající youtuber, který má nějaký rozpočet na telefon a na kameru zároveň, tak bych si možná koupil jenom ten jeden telefon, protože to je dva v jednom. Na tohle se prostě dá v základu začít točit docela hezký videa. Pokud mám mluvit o tomhletom telefonu, tak mám pocit, že Sony vlastně z toho svýho minimalismu vytěžil absolutní maximum. Tady tohle je prostě hotová Xperia se vším všudy, ale zároveň to není taková ta typická lifestyleová vlajková loď typu Samsung Galaxy S20 nebo třeba OnePlus 8 Pro. Tady tohle je vážnější telefon, je víc zaměřený na profíky nebo na určitou skupinu lidí, jako třeba na fotografy, kameramany nebo nějaký třeba videoeditory, anebo právě třeba na milovníky filmu. Právě takoví lidé dokážou tento telefon využít na maximum a přesně tenhle typ lidí nebude litovat ani jedné koruny, kterou za tenhle ten telefon zaplatí. Pokud tedy mezi tuhletu sortu lidí patříš, tak si skoro troufám tvrdit, že lepší telefon letos snad už ani nenajdeš.